říct, tohle je vlastně systém na neinvazivní opravy karoserii. Co všechno umí ten systém Carbon Miracle? Stando Carbon Miracle umí dva druhy oprav, které pak uvidíme vlastně, já vám to ukážu živě, umí opravit auto bez poškození laku a s poškozením laku. To znamená, že při poškození kroupami a dalšími věcmi dokážeme pomocí vypichovacích háků auto opravit bez poškození laku a pokud už to dojde k většímu poškození, tak musí dojít k odstranění laku, k navaření speciálních bitů a vytažení. Hlavní výhoda je rychlost a efektivita toho systému, protože vy nemusíte nic na autě demontovat. Všechno je možné dělat na autě bez demontáže. Takže to vlastně i šetří peníze, protože nemusíme kupovat mnohdy drahý celý díl. Určitě to šetří peníze a pokud dojde k poškození dílu, který se nedá například demontovat a muselo by dojít k obrošení a dalším věcem, tak to předchází i korozi, že nedochází k zasahení nějaké teploty a změnám teploty těch dílů. Já myslím, že tohle vítají i majitelé veteránů, protože tam už ty díly prostě ani koupit nejdou. Přesně tak. Máme mnoho zákazníků, kteří tímto zařízením svoje miláčky opravují a používají to úspěšně, protože nejsou schopni nikde ten blatník nebo ten práh na toho svého veterána koupit. Tak tady vidíme oba typy těch oprav. Předpokládám, že tohle s tím modrým flíčkem nebo s tou modrou destičkou je bez poškození laku. Ano, tady se používá stando speciální lepidlo. To lepidlo dokáže ten materiál připoutat k sobě takovou silou, že pak pomocí těchto pák vytáhneme to poškození, naleje se speciální roztok a není vidět to, že by se to někdy opravovalo. A je to opravdu pro malé opravy zhruba do 2 cm. Takže takové ty důlky, sparkování a tak. A to lepidlo opravdu nepoškodí ten lak? Nepoškodí ten lak, dokážeme to pomocí toho roztoku sundá takovým způsobem, že se to sundá jak dětská plastelína. Není vůbec žádný problém. A tady už je větší oprava, kde už bylo potřeba odstranit lak. Tato oprava je dělaná speciální indukční svářičkou, že ty byty jsou navařeny, dokážeme je bez problémů dětskou sílou odlomit a pomocí tohohle zařízení vytáhneme bod, dojde k přebroušení, k nanesení antikorozního základu a k běžnému přelakování. Zase je vidět, že ta oprava je dělaná přímo na autě, není žádná demontáž, vidíme, že na autě zůstaly kliky a všechno ostatní. Je to oprava, která se dá udělat během 24 hodin. Tak, my teď nejdeme se Standou Berkovcem na golf, ale to jsou speciální vypichovací háky, která dokáží vyrovnat drobná poškození po kroupech a jiných předmětech. To znamená, že jestli můžu poprosit a podíváme se tady na jednotlivé háky, podle druhu poškození Stando dokážeme jakoukoliv prohlubeň na tom autě opravit, aniž bychom museli zase něco demontovat, prostě dojde k opravě rychle, bez poškození laku, jenom přeleštíme a pokračujeme. Technologie, která při jakémkoliv živelné události se i tady v Praze dost často používá.